dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji, všichni, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Tak máme před sebou volby, že oslavnostní víkend, kdy se provolíme. Pozor, oni jsou to komunální volby plus senátní. Já nevím, jestli jste už dostali ty obálky. Mně to přišlo, já nezřív myslel, že to je omyl, že přišly nějaký časopisy. To, když rozbalíte, to je plachta přes celý pokoj. Teda v Praze, já myslím, že v menších místech ne, ale v Praze třeba ty komunální volby, to je jaksi pro majitele menších bytů skoro nemožný ty volby realizovat doma. Tak si to nechte do volební místnosti. A pak jinak ta volba, to už je jednoduchý, to jedete normálně křížovku, klasika. Akorát nečekejte žádnou tajenku, ta tam není. No a myslím si, že křížkovat může jenom vrcholný odborník, stačí malá chyba, je to všechno k ničemu. A jinak já sám za sebe bych vám rád prozradil, já nedám moc na ty průzkumy veřejného mínění, já dám daleko víc na sázkový typy, na sázkaře, tedy na kurzy, jaký dávají. A můžu vám nabídnout takovou metodu, kterou jsem vymyslel u sportu, že když se bojíte, že vyhraje někdo, kdo nechcete, aby vyhrál, tak je dobrý na něj sadit, protože když on vyhraje, i když proti vaší vůli, dostanete odškodnění. Blbý je, že když jsem to poprvé zkusil, ale já to nedělal v politických volbách, ale ve sportovních, tak já začal fandit tomu, na koho jsem sadil potom, což bylo úplně v rozporu s tím mým původním přesvědčením. Nicméně můžete to zkusit, je to jedna z mála cest, jak si z těch voleb udělat aspoň trošku zábavu, že nás přijdou draho tak jako tak, na to už jsme zvyklí.